Čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u nového videa. A dámy a pánové, dneska je to po dlouhé době z Minecraftu. Dámy a pánové, to co tady vidíte je můj nový stálý skin. Tentokrát už opravdu stálý, takže si ho nechám teďka už delší dobu, jo, dokud prostě se zase neobjeví další. Lidi, dneska to bude survival a prostě začneme. Měla by se tu nacházet vesnice někde, já už jako přibližně vím kde. A jestli byste chtěli stejný souřadnice jako já, tak na konci videa vlastně vám souřadnice toho mýho světa dám. Tak, lidi, už jsem to říkal v jednom videu, ale řeknu to ještě jednou pro ty, kteří to video neviděli. Lidi, tamhle je ta vesnice. Budu mít možná za 2 měsíce počítač. Možná. A hrozně se mi to laguje. Ale já chci vědět, jestli byste měli zájem o můj kanál, jo, protože teďka se mi snížily zhlédnutí úplně, snížilo se mi odběratelé se mi snížili, takže napište, jestli byste měli zájem o počítač. A teď nevím, co se mi tady teď tak dlouho načítá. No nic, lidi, v téhle vesnici, počkejte teď. V téhle vesnici bych byl celou sérii, jo, samozřejmě bych si tam postavil barák a tak, ale já bych tu vesnici rozhodně bránil před nájezdama a před těma banditama. Tady bychom vedli svoje obchody, tady z toho bych možná udělal vážně dlouhodobou sérii. A jo, já se tady udělám krafťák. První noc budeme spát u někoho z vesnice a druhou druhý den už bych asi nevím. Tak. Takhle, já tady stěžím tady to jejich místo na zahrádku, protože doufám, že jim to chybět nebude. Lidi, teďka proběhl obrovský update Minecraftu, takže já vůbec nevím, co je novýho v těchhle z těch vesnicích. Kam máš dobrý klobouk, naval. Vůbec nevím, ale je to zajímavý teda, co jsem se koukal a co máš za obchody, kámo. Úroveň 1 nováček. Aha. Hezky. Tak. Jo, tohle to nenechám ještě. Já tady nechám jenom tu vodu. A to dřevo, který drží vodu a všechno tady vytěžím. Lidi, co byste řekli? No, ne, to je ještě to nic. Možná by v téhle sérii vystupoval i Spartan. Jo, ale to jenom, kdyby tady byly 3 lajky. Berete? Já. Když tady budou 3 lajky, tak zkusím přemluvit Spartana, ať se mnou natočí Minecraft a byl by tady jako už dlouhodobě, ne jako vždycky předtím, že by tady jedno video byl, pak zase měsíc ne. Tenhle svět bych ideálně si udržel delší dobu. Jo, protože ten minulej, to jsme moc nehrotili, to
Já jsem se skoro nevydal nikam jinam. Jo, takže... Tak něco si tady nechám ještě. Takhle. Tak. A ještě lopatka je asi zbytečná. Tak. Máme věci, já jdu vyloutit vesnici. Tyhle si začátky jsou vždycky nejlepší, potom už je to nuda, no. Lidi, přemýšlela jsem ještě, že by jsem tenhle ten svět dal na hard, jako že by to byl hardcore, ale pak jsem ten plán okamžitě zavrhl, protože vemte si, jak by to bylo těžký, jo. Já neumím Minecraft absolutně, no, už pak abych jako ještě... A teď se mi to hrozně... Natož pak, abych hrál hardcore. Takže, lidi, teďka chci ještě do komentářů, abyste napsali, jestli byste chtěli, abych měl ten počítač, jo? To, kdybyste napsali do komentu, tak bych byl rád. A bylo by mnohem lepší natáčení, jako kvalita natáčení by stoupla z nuly na třeba 50%. Jo, byla by tam i webka, takže bych začal natáčet s webkou. Tak, já v tomhle baráku teda nic nebylo, jdeme ještě sem se podívat, tady něco doufám. No, tu postel si beru. A nebo víte co? Ne, já mu ji tady nechám, protože oni tam mají ovce, takže pár ovcí jim tady vemu. Doufám, že jim tady ty ovce nebudou jako chybět, protože jako dvě ovce, to si ani nevšimnu. Aha, oni tady mají celkem dvě ovce. Tak to nic. Já je ještě namnožím. Takže ty ovce jsou... Ty ovce žerou, jo, tohle žerou, doufám. Tady to žere slípka a žerou to aj ovce. Ne, co jí ovce bramboru? Já nevím, co jí ovce lidi. Jo, už vím. Tady to není, tak nic. Tak. Lidi, já když tady budu kapku mlčet, tak to bude z toho důvodu, že buď přemýšlím nad něčím, nebo se soustředím, nebo něco takového. Tak, kde tady mají zvon, ať můžu zazvonit? Zajímalo by mě. Protože každá vesnice by měla mít zvon. Dopr King a pitomí reklamy pořád. Sakra. Chudáci, co tohle to sledují se sluchátkama. A uvidíme se, až se mi to načte. Tak, dobrý, jsem tady a... Jo, oni tady mají v tomhle updateu a i tohle, jo. To je dobrý. Je tady bedna? Není. Nahoře, že by byla? Dobrkýnka. Taky ne. Tak nic, tak tady asi přečkám noc možná.
Ale ne, já vím, jak strávím noc, já teďka, ale nechci si úplně zabít. Tak, protože oni tady mají teďka ty stánky z vlny. A ty stánky z vlny, když je rozbiju, tak vlastně ta vlna z toho vypadne, takže budu mít tu... Tak. Tak. Ale hrozně se mi to teda seká, no. To není úplně hezký. Ale tady je dokonce aj ta... hezký. Wow. Jo, tak. Tady si ještě... Tak, tady si, já si udělám postel. A tady se asi zabydlíme na pár dílů možná. Tak. Takhle. Takhle. Postel, boom. Lidi, kdo dá do komentářů, kdo do komentářů napíše, že mám hezký skin, tak mu dám srdíčko na komentář a like. Tak. Počáteční místo nastaveno, hotovo. Tak, tady si možná... Já si tady uložím brambory, dokud budu mít, nebudu mít... dokud nebudu mít... jak si je upíct, protože... Bez toho nic. A já jdu teda namnožit ty ovce možná, že by, že už, jo, už jdete. Tady. Ty vole, ta ovca tady dělá kolečka. Ty vole. Namnožte se. Pohněte! Tak, tady je malej. Tak, narodil ses, aby ses mohl množit se svojí maminkou. Na prkínka, oni už jsou najezený. Na prkínka! Co čumíš? A? Kde mi ten emerald? Tak ne, no. Lidi, já jako opravdu nebudu tady tu vesnici ničit, protože jako... Byl bych úplný idiot, kdybych tuhle vesnici chtěl zničit. Tahle vesnice je to jediný, co nám tady jako zůstává, aby jsme přežili pořádně. Ti vesničani tady mají ty políčka, bez nich nevím jako kam bychom se dostali. Jo, to je... Tak, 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 tak. Lidi, omlouvám se, že mi to tak dlouho vždycky trvá, než jako cokoliv udělám. Já to hraju na telefonu a jak to hraju na telefonu, ten telefon už mám 4 roky, takže ho mám už zasekanej. A teď mi to spadlo, ne? Dobrý, nespadlo mi to. Ach jo. Jo, dobrý, už to mám. Tak. jo. Já tady ještě vylutím tenhle barák, v něm by totiž něco mělo být. A... Jo. Tady by nahoře měla být bedna, teoreticky, že... Ej! Jablíčka!
Tak, mám jabka. Hezky. Hezky. Tak jo, lidi. Jo. Já se mrknu tady. Takhle video, takhle. Tak. Tak jo, lidi, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte like, odebírejte, sdílejte, komentujte a teda. A teda. Mějte se sladce a u dalšího videa se zatím mějte, takže čus. Jo. Mám hezký, vážně mám hezký skin. Ještě jednou, lidi, kdo napíše do komentářů, že chce počítač, no hezký, a 3 lajky pro bratra. Jo, a ještě kdo napíše, že mám hezký skin, tak mu dám srdíčko a like a možná mu i odepíšu. Tak jo, lidi, čau. To prdele, zase se to seklo. Tak jo.